poslední dobou moc nespím, tak proto chodím spát okolo 4:30 ráno. Tady je můj program, jak to vypadá. Halloween. V podvečer jsem se zapálil dýni. Nedivte, že je zapálená dýně. Jako první jdu natáčet na svůj kanál. Čau, Tejmentik.cz a dneska si provedeme zombie rush, který bych rád natočil a jdeme ho natáčet. Počkám, než se to načte, tak mezi tím půjdu na internet a budu vyrenderovat video, který jsem natočil předtím. Video mám vyrenderovaný a jdeme natáčet další let's play. Natáčet. Asi audio nebo a tak dále. Tak tady to video doufám, že se vám bude líbit a určitě dáte lajčík. Natáčet pro peníze jen tak a tak dále. A my jdeme za zombíka. A tohle by mohl být konec tady to video a já se vám rozloučím, takže čau! Podívám se na svůj e-mail. Nikdo mi nepíše. Něco s počítačem mám udělaný a teď se jdu koukat na televizi. To dávaj. Můžu to dát? Krev můžete mít zánět jasný a být na cestě k něčemu horšímu. Dávaj, tak si jdu dát šlofíka. Sakra, v televizi nic nedávaj. Aspoň jsem poznala, kdo je skutečně Je? Rejene. Co je? Přišla Jordan. V televizi nic nedávaj, tak jdu na Facebook. Když mu na Facebook někdo nenapíše, tak si jdu koukat na videa. Tak jsem zvědavý, co kdo vydal. Sakra, ten youtuber si neudělal. Je, tady to video jsem ještě neviděl. Už jsem toho nakoukal dost. Jdu se koukat na jiný videa. No. Teďka třeba game. Co to? Napiš. Dejte! Cože? On vydal teďka zrovna nový videa. Jo? Jo. Cože? On teďka viděl nový video. Kolik je?
Už 4:30. Svíčka už dohořela. Tak se zvídaví, co dávají teďka. Reklama. Jo. Ach, to už nic nedávají. Jdu se vyspat. A takem se to opakuje. Prostě tady to je můj noční život.